Čede, u téhle hry se naskýtá jedna strašně dobrá otázka. Kolik potřebuješ pádu na to, aby si uvědomili, že jsi kretén, že tě ta hra... Že tě ta hra totálně se... Můžeš přestat padat, píčo ty vole, třeba do hajzlu! My jsme pěkný bručoun. Víš, co dělat proti naštvanosti? Tak to nemám pár. Měl bys skákat. Když nevíš co, tak... Billy Joe, vítej do naší tlusté rodiny. Tlustej jsem tady jenom já, jinak jsou tady krásné princezní a krásní princové. Vítám teď tě tady, připijím na tvé zdraví. Nepřipím na tvé zdraví, piju, protože jsem prostě tlustej, vole, mám rád Pepsi. Děkuji ti za sabíčka a vítej tady. Děkuji ještě jednou. Co to je za, ty vole, za text? To někdo posloucháte reálně, ty vole? Čekará. Jasně, píče. Jasně, spadně až dolů. Ješ jak úplně v pohodě. Píče, vole, skurvené, píče. Pohodička a ono hovno, vole. Ty vole, to byla tak 700 IQ play do píči, ty vole. Pardon. Skočil. Ne, do piče, stůj! Ty jsi kokot! Crazy, nemotej se. OK, dík. Dík, ale už jsem uměl ve fázi, že to vzdávala. Dík za pomoc, brácho. Dík za pomoc. Děkuju, že jsi mě vyhověl mé žádosti. Ty jsi jak skurvený český úřady, ty vole. Můžete mě prosím pustit na toaletu? Mě se vysrat na ulicu! Tady jsi na úřadě! Český úřad 2020. Broken, skurvená píčovina normálně, ty vole, nemám slov, vole, 15krát mě blokne nějaký pičus, co si koupil, nějaký přimrdaný skurvený pás, vole. Myslíš si, že když má baseballovou výzbroj, ty vole, že je prostě pán světa, vole, protože mu máma dala na svačinu a on si koupil DLCčku do téhle hry a bude tam blokovat, jak vymrdaná, skurvená, dementní krysa, vole. Nemám prostě pičo slov tady k té hře, vole. Skurvená vjebená píčovina to je, vole. Vždycky prostě, vole, blokujou mě, vole, kokoti. Nemám prostě slov, vole. Piču se na startu hned otočí, ty vole. A prostě mě grabne za prdel. Protože mu to očividně dělá dobře, ty vole. Nemám slov, vole. Nemám slov prostě tak k té hře. Rozbitá píčovina, skurvená. Já jsem tě neblokoval, no, že v drž hubu, ty si ty net, vole, za... Vždycky začám vedle něho a kebab. Pojď sem, si tě musím ošát. Píčus. Ještě se tomu bude smáčůrák, ne? Dementní, ty vole, já nemám prostě slov. Já nemám prostě slov, vole, dement. My jsme pěkný bručoun. Nejhorší je, že se nemůžu podívat nahoru, protože jsou tady dementní větry. Co když to udělám prostě takhle? Myslel jsem si. Dobrý, není to úplně moc skok. Piča, a kurva, a letím do stok. Sledujte to. Ty pičo, tak to je přísnej skok, kámo. Kámo, tak to je dost přísnej pád, vole. Další písničku.
vole. A co vole jako? Můžeš mě říct, proč jsi spadl, vole, máš dole děcka, vole, čekáš tam přídavky, nebo co ty, vole. Kámo, 99 000 skoků se stejným, vole, natáhnutím dáš, a teď najednou si řekneš, já radši uklouznu, abych ho nasral. Aspoň jsem se ověřil teorii, jestli mě bere vítr, vole, v tom proskoku. Bere, dobrá práce. Ty vole, kámo. To snad nemyslíš ani vážně, vole. OK. Co? Hele, budeme hrát tvoji hru, Tape. Já tě klidně tady budu honit. Celý den u něho. Mně je to asi úplně jedno, vole. Já si tady vezmu sekery, ať mám nabito. Dobrá práce, Tape. Jsi sekl, kdo je bránit. Bráno vypadá, že bude tady, že? Upsala kamera. OK. Mě aspoň healni, když už nic. Ty mě můžeš ani healnout? No tak to je výborný. Co máme jako dělat, vole? Co jako máme dělat? Piča, se tam sekl taky! Já se tam sekl taky! To si nějak prdel! Kámo, ty vole, to si to nemohu, vole, zvednout to ty pojebaný koleno. Debile. Pardon. Holky, mohli byste mě šáhnout? Děkuju. Ne, seď na tom genu, ty vole, v pohodě vůbec na mě nehrab, ty vole! Co si jako myslíš, že mám nějakou chorobu, ty vole, nebo co? Si myslíš, že je hipsterka, vole? Venku 40 stupňů, ty máš na hlavě čepicu, ty hňupe! Pardon, to se chal trošku u nás. Že úplně. Ty si jdeš před svou mamkou ve škole a úplně. Roli, zapomněl si svačinu. Což je na mi? Co? Svačina? Kde? Zapomněl se učesat. Cože? Já nejsem jako krasavec? Fakt nejsem jako krásný? Pardon, vole. Sorry. Chceš, že chceš vyzkoušet? No. Hrej si to normálně sám, takový píčoviny. Co je kokot? Kámo, to si děláš prdel. To si normálně děláš prdel. Já prostě to otevřu a tam se ptám, je prostě nahá. Rozstříleli na hovna, vole. Ten třetí tady snad ani není. Ty vole, ten mě tady leží zdechlej v posteli, vole. Předávkování. Kruel se předávkoval. On tady našel fed, vole! Ježiši Kriste! Ty vole, 5 vteřin, no nechaj samostatný, jo, ten člověk je normálně dement! A ty seš úplnej kokot! On zabil toho Yorkshire, to je píča. On normálně, vole, se zhroutil a zabil toho Yorkshire. Ty pičo, toho nevymyslíš v té hře. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Zmíře Viper bylo věrné kolonistovi jménem Joe. Ty vole, Joe ho zbije normálně. Z toho bude mi špatnou náladu. Poslední události předtím, než Viper zemřel. Podřezání. To je píča ten Cruel. To je normálně píča. Ukáž, co mu říká Cruelovi. Cruel nazval osobu jménem Joe kočkou. Tak to tě musel urazit. Joe zesměšnil osobu jménem Cruel tím, že negativně hodnotil jeho hlas. Jak ho úplně disuje. Joe přirovnal osobu jménem Cruel k ďáblovi. Ty vole, ani se nedivím, když ti podříc psa, chudák tady kope hroby, a ten Joe tam stojí a... Nemůžeš to kopat, vole, trošku líp, ty kriple s křivým hlasem, vole. A chrope z toho lopatou, jdi do píče, prosím, jdi do píče. Kdyby ses nechoval jako ďábel, mohl můj pes žít?
Jak tam přijde na ten Billy Joe, viděl jak tam Cruel leží mrtvý u té skály a úplně, ha, fuck you. Tak jo, rach, ty vole. Negativně odnotil jeho tělo. Úplně tam přišel. Ležíš tady jako zkroucená špína. Odešel. Cruel prostě zdechne, protože Billy se zroutil. Já nemám slov, vole. A jde se najíst, pohoda. Ať si tam leží špína. Ty vole, do píči, kámo. Co si děláš srandu? On tady, vole, on tady normálně zdechne, sleduj. Extrémní. On umřel! Byli zachránce situací, ty vole. Do píči, a je to. A je to v píči. Celá hra, celá kolonie je úplně v prdeli. Kámo, to statné, vole. Ono to normálně nechal zdechnout a jde si urážet psa, vole. Já nemám slov, vole. Čau.